Ostřete pilu. Je sedmý a poslední návyk z knihy Stevea Coveyho Sedm návyků efektivních lidí. A vlastně tímto návykem uzavíráme půlroční probírání takových klíčových oblastí života, návyků, které mohou pomoct k tomu, abychom v životě mohli nacházet uspokojení, naplnění, smysl. Když jsem přemýšlel o tomhle tom návyku a pročítal jsem tu Coveyho kapitolku, tak jsem si nějak ještě zase jsem si to trošku přejmenoval, jak já mám už vlastně trošku ve zvyku, protože jsem si to nazval vlastně, že by se dalo říct, že tahle ta kapitolka by se taky dala nazvat jako buďme lidmi, nebo obnova lidství, nebo protože že ostřete pilu zní tak jako, že to je nějaký takový jasný nějaký způsob, jak nějakým nástrojem nabrousit pilu, ale ten obsah je přeci jenom trošku takovej komplexnější, protože to je o nějakým si obnovování sil nebo vnímání toho, že člověk má teď nějakou fyzickou dimenzi, mentální, sociální, duchovní, tak to je to, jak to popisuje Covey, ale v podstatě je to taková ta otázka, co dělá člověka člověkem, co jsou ty klíčové části člověka, tak zase, že staří filozofové ti přemýšleli o člověku, že vlastně je to ten, kdo má duši a ta duše, že má rozum, cit, vůli, takže vlastně je potřeba nějak vnímat a rozvíjet všechny tyhle ty dimenze v tom rabínském nebo židovském myšlení, tam spíš určité centrum člověka je srdce, kde oni by potom dali i třeba tu duši a rozum, cit, vůli, nebo v tom biblickém myšlení to srdce, síla, emoce, mysl. A že když pak jdeme do 19. a 20. století, tak tam máme, tak Freud se zabýval tím, co je v člověku, nějaký ty části id, nějaký libido a Jung. A teď vlastně není jednoduché říct, když vlastně chceme obnovovat síly nebo dotýkat se toho, co znamená být člověkem a být plně člověkem, co všecko vlastně to znamená a jaké dimenze potřebujeme obnovit. Přiznám se, že vlastně tato sedmá kapitolka je první, kde jsem vlastně poprvé vnímal, že bych se odvážil trošku teď si říct nesouhlasit, nebo že bych měl potřebu ještě něco říct jako jinak, nebo kdybych měl možnost mluvit se Stevenem Coveym, tak bych trošku něco problematizoval. To je totiž to, že ten návyk se jmenuje ostřete pilu, což je vlastně nějaký termín, nebo což je jako nějaká obraz toho, že máme pilu, vezmeme si pilník a nabrousíme pilu. A je to vlastně takový mechanický způsob práce. A ano, tohleto přemýšlení vlastně přinesla průmyslová revoluce, že vlastně i do přemýšlení o člověku, že lze člověka napravit tím, že něco uděláme a ono se to spraví, protože prostě my uděláme nějaký krok A a ono se stane B. Jenže člověk v tomhle tom je mnohem komplexnější a dalo by se říct složitější život, složitější entita, protože je to živá bytost. A tam ne vždycky to je tak jako mechanisticky. Nebo ještě jinak jsem si uvědomil, že průmyslová revoluce přinesla opravdu revoluci v tom, jak jsme začali vyrábět různý výrobky a který teďka máme všude okolo sebe, jsme z toho nadšený, protože nám pomáhají v životě. A v této průmyslové výrobě se člověk stal jakoby článkem v řetězu, jaksi v řetězu výroby.
a začalo se dívat na člověka taky jako na stroj, který vlastně je potřeba dobře seřídit, dobře nastavit, dobře mu dát návod, aby on dobře fungoval a mohlo se vyrábět to, co je potřeba vyrábět. A ano, přineslo to asi v něčem určité zefektivnění práce a výroby, ale zároveň to možná trošku pokřivilo právě pohled na člověka, že vlastně stačí udělat to, to a to a ono se to všecko v dobré obrátí. V tom je právě v něčem úskalí některých knih o tom osobním rozvoji nebo leadershipu, kdy pokud máme ten mindset, že je to jako ta průmyslová nebo strojová výroba, nebo že tam můžeme vlastně naprogramovat nějaký program nebo říct nějaký kroky a tím automaticky dojdeme tomu správnému výsledku. A samozřejmě ono něco na tom je, protože že už snad Aristoteles říkal, že vlastně člověk nejdřív si něco uvědomí, potom začne něco dělat a když to dělá jednou, dvakrát, třikrát, tak se z toho stane nějaký návyk a když je to dobrý návyk, tak se postupně proměňuje v to, že vlastně je tam nějaký charakter nebo takový to, jak se někdy říká, pevná páteř, nebo to je něco, co, na čem je potřeba pracovat a ano, jsou to nějaký kroky, kdy člověk dělá nějaký pravidelné věci a dostává je jakoby nějak do života a tím si buduje charakter. Takže ano, i v téhle oblasti to nějak funguje tak, že člověk si udělá nějakou tu rutinu a tu opakuje a díky tomu se něco děje v jeho životě. No ale přeci jenom, to je nějak složitější. Můj tchán je vlastně přírodovědec, biolog a zrovna nějak, já nevím, před pár dny mi říkal, že vlastně mezi těmi přírodovědci, biologi, když oni vlastně dělají takový ty laboratorní výzkumy, takže je takový rčení nebo takový jako, že si mezi sebou říkají, ano, člověk udělá stejné podmínky, stejně udělá ten postup, všecko nastaví tak, aby to bylo stejné, jako se to dělalo včera, předevčírem nebo třeba před 10 lety, nebo jako to udělali v laboratoři někde v jiné části světa. No ale ten organismus si dělá, co chce. Tím chtěl říct, že člověk někdy nastaví stejné věci, čeká, že se to bude mít stejný výsledek a ono to tak není. To je asi podobně, jako když třeba, že jo, můj kamarád má pražírnu kávy a vlastně, i když se ta káva bude jako ti, kdo ji někde pěstují a budou dělat úplně stejně všecko, tak stejně každý rok bude ta káva trošku jiná, protože jsou jiný počasí, může to tak nějak, zase ty stromy jsou něco větší, nebo můžou tam být nějaký jinak foukat vítr. No prostě a to samý, já nevím, potom víno, že jo, taky by člověk, když mám jednu odrůdu na jednom místě, tak každý rok to bude stejný, no ale není to stejný, protože prostě organismus funguje ještě trošku jinak, než stroje. Takže v tomhle jako co ti, proč to vlastně takhle říkám, nebo proč mám tendenci trošku jako kdyby klást otazníky především nad tou základní ilustrací, kterou Covey tady říká, je proto, že ano, můžeme říct, že potřebujeme jako lidi nějak tak rozvíjet svoji fyzickou kondici, svůj mozek nebo mentální schopnosti, nějaký vztahy s druhýma lidma, ale zároveň i nějakou duchovní dimenzi svýho života. Ale vlastně i u jednoho člověka to třeba může být v různých obdobích, různým způsobem, každou z těchto dimenzí. Já sám právě ve všech tady těch oblastech jsem dělal už mnoho věcí, já nevím, dlouhodobě jsem sportoval, různě jsem si nastavoval i jakoby to, jak budu studovat, jak budu nějak přinášet nějaký input do svého mozku, jak si dělat nějaký meditace nebo jak rozvíjet tu duchovní dimenzi.
a to samé, jak rozvíjet svoje vztahy s lidmi. A vždycky, prostě je to tak, že si něco nastavím, nějakou dobu to třeba přináší něco pozitivního, ale po nějaký době zjistím, že už to nějak nefunguje, takže to zase musím znova přenastavit. Takže já bych vlastně chtěl říct tady k tomu návyku, že to je jeden vlastně z těch, kde možná nejvíc potřebujeme, jestli bych řekl, kreativitu nebo možná svobodu a nebo i vytrvalost v tom hledat stále nově, co v který oblasti pro nás bude opravdu nějakou tou obnovou sil, že nám to bude pomáhat mít dost zdrojů vnitřních nebo fyzických nebo mentálních jako myšlenek pro to, co tady na zemi chceme dělat. Že vlastně v něčem tady ta oblast je, teď já nevím, jestli nejsložitější ze všech těch návyků, který jsme probírali, v tom, že je dobré do jisté míry hledat inspiraci, možná se ptát, nasávat, jak kdo to dělá, ale zároveň potom si vyzkoušet, co nám bude fungovat, jak nám bude, jak si, jo, já nevím, někdo má rád si dělat nějaký to stišení, jako takovou tu meditaci ráno, ale někdo to třeba mu to víc vyhuje večer, nebo v poledne, nebo to, jestli budu chodit běhat zase ráno, nebo chodit sportovat sám, anebo v kolektivu. Jo? A zase, může to být u jednoho člověka, že jednu dobu mi vyhovuje jeden způsob a druhou dobu nějaký jiný způsob. Takže tenhle ten návyk, jako zase já vnímám, že je neskutečně důležitý, protože já jsem si ho přejmenoval jako něco jako obnovujte svoje lidství, nebo pamatujte na to, že jste člověk, protože někdy v tom procesu, dneska už teda třeba nepracujeme většina v továrně, ale pracujeme v nějakých zodpovědnostech, kde se snažíme nastavit určitý procesy a těm procesům se snažíme přizpůsobit všecko, abychom pokud možno měli úspěch, nebo abychom podávali výkon, který se od nás očekává. No a v tom se může ztrácet to, že jsme lidi. Že prostě jsme lidi, kteří mají buď ty 4 dimenze, nebo možná mnohem víc dimenzí, které ještě ani neumíme všechny pojmenovat, nebo ne všechny se vejdou tady do těch 4. A je to vlastně otevřený prostor pro to, abychom hledali, jak prostě to dělat, abychom byli lidmi. Já prostě nemám jiný nenapadá, jakože a možná to znáte, že s někým si povídáte a máte pocit, že se bavíte jako s naučenými frázemi nebo ideologií nebo naučili. A jako v něčem to je fascinující, že ten člověk jakoby si to dal práci a tak, ale jakoby se nám tam ztrácel ten člověk. U někoho jiného zase je to tak, že se zaměřil jenom na jednu třeba z těch 4 dimenzí, že další vzdál, že si řekl, že na to nemá, nebo že to ne jeho obdarování, a vlastně je to pak takový smutný, když vlastně to lidství je takový jako zredukovaný, protože je to těžký, nebo ono to není vždycky jednoduchý rozvíjet se jako člověk ve všech dimenzích, ve všech oblastech, zvlášť pokud a nevím, se budeme srovnávat s druhými, nebo jsme zažili nějaké prostě zklamání v té oblasti. Ale chci prostě nás všechny pozbudit, abychom to nevzdávali a hledali, co to znamená být člověkem i v těch všech zodpovědnostech, nárocích, tlacích, ve kterých žijeme, v práci, v rodině, ve společnosti, v tom, co se na nás všechno valí, tak stejně vlastně to nejkrásnější nebo nejcennější, co můžeme tady tomu světu dát, je, že budeme nějak lidští, že budeme lidmi, kteří jsou požehnáním pro své okolí ve všech oblastech našich životů a zároveň ve všech dimenzích toho, co to znamená být člověkem.